Jmenuji se Marek Václavík. Mnoho z vás mě ještě nezná, ale téměř všichni využíváte moje služby. Jsem zakladatelem firmy GetCash a v Evropě patříme mezi jedny z nejrychleji rostoucích firem. No. Ne, zavři. Svině. Všecko sežralý. Svině. Kde dajíš? Není dobrý. Hajzli jedni nenechali nic. Špatný dobrý ani. Není dobrý. Tak pánové, to, co se stalo minule, to jste přehnali. V pondělí vás chci vidět před bankou s naší dodávkou. A ty se o to osobně postaráš. Kapiš? Neighbors on my block, they've got stories to tell. This is the grocery who once was a hotel. And Mr. Driscoll, he just stands there with his smile, inviting everyone he sees to come inside. This is the life I want to live in a quiet town. Sometimes I miss the show.